tady se chystají 7. krásy dovolí upozorní pány, které budou vyhlašovány po tomto kroku, tak jsou to pány čísel 2, 76, 82, dále 79, 101 a 215 a 178 a 300. To budou pány, které budou vyhlašovány po ukončení toho kroku. Tento krok dále bude pokračovat v kategorii senior 2, ovšem teďka v té vyšší, bude to Pčko, budou v skupinách, ve skupině se samozřejmě změní, takže se podívejte na rozpis. A já posunu na ten případ tohoto, pana Cekka, pana Gertlodu, pana Dala, pana Struška, které jsme ještě nesnažili, tak to doufám, že je různé. Pán Hladín má to připadlo. Takže tady došlo, že to máme tady do Vanhel. Takže pan Patrošek se zeptal na našich lehce neprůjezdných dálnicích a následně ho bude pohledovat pan Herudy. Dále pan Šátka, pan Silka a pan Láč poté na naší mapě zároveň s výpadní skupinu pán čísel 28, 42, 85 a 100. 43, proto je na tom případě. Poprosím na těch pomoků. Proto je komplet. Páli na kapčeky. Ještě ne. Takže ještě jednou, vás prosím, 42, 85 a 143. Dobře, chybá se vždycky už. Můžeme začít vás.
Thank you.
Thank you.
Yeah.